Ticho. Poďte si do stredu, do stredu. Jo, do prostred. Vyči, Honza. Honza. Ticho, nemůžete být 10 vteřin potichu. Takže, jelikož si prohlašoval mý staří, dobrý, známý z hokeje, víme, že je to ta poslední akce. Takže jsme už organizovali. Tady takovouhle menší rozlučku, já vím, věřím, že se nebudeme vídat, už se nevidíme na posledy, že se budeme vídat. Takže, milý šéfe, milý vlastičku, jelikož jsi nejúžasnější šéf, které jsem kdy někdy měla, to je jedno kde. Takže, ty máš na památku. Rok 2015 to začalo mistrovství světa v hokeji. Pro nás. Pro nás. Potom byly různé takové drobné akce, Run Team, Olomouc a takové věci. My si to nesmírně vážíme. A kdyby to někdy vycházelo, tak bychom byli rádi, kdybychom se zase sešli. Takže tady je medailovice reklamy. V ruce svůj tým. V tom týmu byla jedna dáma, takže tady máme taky předávanou medaili. A levá ruka, nebo levo ruky, pravo ruka. Honzí. Dostane na to. Poprosím dámy. Ale já bych to zaujíbil srovné vám, jo. Ale za všechny, co tu jsme, tak jedno velké díky. Děkuji. Takže moc velké díky, s Plastikem si myslím, že se budeme určitě vydávat v soukromí nebo nějak na nějaký akce. Abych to uvedla na pravou míru, jeho synovec hraje hokej a já o něm píšu, takže... To už nejde o kutu! Takže a tady máme asi novodobého šéfa na příští akce, takže se těšíme na spolupráci. Své vizáži poměrně staromladenecké do důchodu. Končím v tohle pozici z jistých důvodů, ale věřím, že když jsem před x lety začínal, byl jsem taky dobrovolník, jak asi někteří víte, tak ta vize byla to, že jsem nechtěl, aby to byli lidé z vestou, kteří jenom ukazujou, ale že jste tady bez finančního benefitu a ta vize byla s tím, že to, co si odnesete, tak žádný finanční benefit nedokáže ani hodnotit. Ať už to jsou zážitky, ať už to je to, co tady musíte zažívat, zlepšujete si veškeré schopnosti, poznáváte nové kamarády, jste prostě, tady jsem viděl, jak mezi sebou žijou, komunikujete, děláte si skupiny, to je tím cílem. No. Já
já věřím, že aspoň trochu za těch 6 let v podstatě nějakých těch větších akcí a šampionátů skrze Česko, trochu Slovensko se podařilo. Věřím, že na to budete vzpomínat v dobrém. Bohužel, bohudík, ta tečka byla taková, že Darude to byl pro mě nejtěžší šampionát, který jsem vyzažil. Jo, jsem už tak trochu rád, a to než bych vás neviděl, že to končí, protože ta moje role tady byla trošku větší přesně než jenom dobrovolnický. Nicméně ta odměna je to, že když jsem někoho potkal, tak to bylo řečeno, že jste strašně fajn. Že děláte svou práci naprosto skvěle a že by tam někdy byl nějaké komunikační problémy a tak dále. To se stává prostě, to by nešlo. Já si by nešla ideální akce, já bych ideální akce se asi oběsil, to mě nebavilo prostě. Já bych si myslel, že lidi fetpiju prostě, jo. To je konečné. Takže opravdu máte moje čestné slovo, že na všichni z vás i přes nějaké opravdu škralopy jste byli úplně úžasní. Ten šampionát proběhl, teď už mám jenom exhibici závěrečnou, kterou si doufám užijete, naprosto hladce a byli jste skutečně, byť teda je to tmavá barva, a byli jste vidět, jo? Byli jste neskutečně vidět a vaše práce je neskutečně viditelná. A já úplně naprosto věřím a říkám to i nahlas, mě to jen slyší, že si prostě lidé postupně na jiných akcích otevřou oči, že se prostě k těm dobrovolníkům nepřistupovat úplně jinak, protože to jsou lidé, kteří jsou od 15 do x let v podstatě, jsou to lidé, kteří si vyrou dovolenou, jsou to lidé, kteří ožili školu, ožili svoji práci, proto aby byli tady a něco zažili a chtěli mít ten stejný cíl jako ten šéf, podšéfové, kohokoliv, to aby ta akce dopadla super. To je stejný cíl všech prostě. A to si strašně cením, protože aby je vás téměř 100, jo, aby to prostě ve 100 lidí fungovalo, to je něco neskutečného. Jo, za to vám strašně moc díky. Rozjedete se do všech koutů, do konce Evropy, jo, tady. To je toto, do všech koutů Evropy. Vzpomínejte na to, užijte si ten poslední den, věřím, že to pro vás byl hezký zážitek. A pokud mě někde v těch koutech Evropy potkáte, neskutečně rád budu, když se s váma já potkám, když si zajdem na víno. Pivo moc nepiju, na kávu a tak dále. Fakt všichni zůstaneme, věřím, kamarádi, protože jste super lidi. A ať to neprotahujem, já bych vám chtěl taky předat, jak máte jako hmotnou památku. Hmotnou, viditelnou, a nejhmotnou. Certifikát, nějaký pomínkový dárček, na to vzpomínáte, i někde na police a tak dále. Na záchodě. Tam je člověk nejčastěji. Já teda nevím, co on se do toho zbalil, jo, ale... V rámečku na záchodě, jak fernete, vždycky si vzpomenete. A já teda s dovolením udělám poslední věc ve svém profesním životě na sportovních akcích, a to sice rozdělíme si dešek. Potom už mám nabíjet na pokoj. Ať si to jako pěkně užijeme. Já vás poprosím, dneska bude exibice, dneska úplně narváno. Vy, co máte své pozice, máte, vy, co tady se střetáváte s lidmi čtvrtý den, fakt už to musíte mít úplně tolik. Počtečku určitě. Pojďme to zvládnout, ať se tyhle tam dostanou, jo, ať někde usadíme. A potom vás prosím, užijte si to, koukněte se a dle vašich libostí, spojů, dopravních, leteckých a všech možných, hlavně dobře dojedete domů a pořádně se vyspěpete po tady té akci. Jo, kdyby cokoliv, samozřejmě jsem na telefonu ještě, ale očistí od večera se obávám, že toto číslo nebude dostupné. Jo, tak jestli můžu poprosit, díky. Já jsem poprvé jsem takhle Honzu spolupracuju déle. Poprvé jsem zase vlastně Adelku, která je, protože jsem to chtěl vyvážit do Evropské unie. Ať to máme, ať jsou ženy. Ať jsou ty ženy tady zastoupeny.
upřímně na to, a teď nechci snižovat, kolik je Adelce roku, tak to zvládla bravurně, jak se o vás starala a prostě jak i se mnou slouvala, že jo, občas. je neskutečně super, to samé Honza, ten se doučí angličtinu, jenom bude super šéf. Takže bojuj, kámo, když tak tady se tady s tebou nějaké doučování. A já strašně rád se dalších akcí budu čestně jako dobrovolní. A potkáme se na další. A strašně rád budu to tady dožbíla spolupracovat. Tak jo, hele, kde mám to předat? Tak šup, dej mi půlku. Ať si toto. Kateřina Valicová. Já jdu vezmu.